Já se ve svém profesionálním životě zabývám studiem nových náboženských hnutí, anebo jak negativně je někdy nazýváme sektami. A setkávám se se spoustou takového neporozumění ohledně právě těchto okrajových, minoritních náboženských hnutí. Například se lidé dost často ptají, jak je vůbec možné, že někdo se stane příslušníkem toho, jak oni říkají sekty, nebo jak to je možné, že někdo takzvaně konvertuje k nějakému novému náboženskému hnutí. Vždyť přece a to je ta představa většiny z nás, že přece ta sekta je něco hrozně divného, nebezpečného, připraví nás o rozum, vymeje nám mozek, sebere nám peníze nebo něco takového. Jak je možné, že někdo vůbec se k takové společnosti přidá? A především je potřeba říci, že se lidé nepřidávají do nějaké takzvané sekty, že si nemyslí, že by vstupovali do nějakého společenství, které by bylo závadné. Mají naopak dojem, že se přidávají k lidem, kteří mají báječný smysl života, kteří něco dělají, mají nějaké ideály, žijí pro nějakou naději v budoucnosti. Mají se rádi, vytvářejí pěkné společenství a tak dále. Do sekty opravdu nikdo nevstupuje. Lidé vstupují do toho, o čem si myslí, že jsou tato vlastně pro ně lákavá společenství. Z toho ale vyplývá jiná otázka, která je neméně zajímavá, neméně důležitá. Zda. Tito lidé, kteří se přidávají k těmto novým společenstvím, jsou nějak psychicky nebo společensky predisponováni. Zda mají nějaké předpoklady pro to, aby se do takového netradičního, minoritního, možná i společensky neúplně přímo pochopeného společenství, aby se do něj, do něj přidali. A tady je spousta přístupů. Moji kolegové hledají často nějaké právě ty psychologické, ty psychologické nebo sociologické podmínky, charakteristiky těchto, těchto lidí. Já bych ale v tuhle chvíli chtěl nabídnout něco trošku jiného, bez nároku na to, že to je celá pravda, spíše s takovou ambicí, vzbudit Určité přemýšlení o, o celé té věci. Chtěl bych nabídnout to, s jakým obrazem světa vlastně všichni žijeme. Tak když se narodíme do nějaké rodiny, tak prostě přebíráme obraz světa těch, těch rodičů. Není nic mimořádného na tom, že když se dítě narodí do muslimské rodiny, no tak prostě je vychováváno jako muslim a Minimálně do určitého věku se jako, jako muslim identifikuje, chová. Přijde mu naprosto přirozené, že ten jeho obraz světa, i rituály, které vykonává, i etika, kterou zachovává, je, je, je muslimská. Ten obraz světa je takový pevný, ne, bezrozporný, pevně, pevně daný. Ale pak přichází doba, kdy člověk naprosto zákonitě o tom obraze světa začne trochu pochybovat. A to může být jakýkoliv, nejenom muslimský, ale i křesťanský, buddhistický nebo ateistický nebo takzvaně ateistický nějaký neurčitý obraz svých rodičů. To je, to je, pro, tuto, pro tuto chvíli je to jedno. Ale mladý člověk o tom začne nepochybovat, pochybovat, a teď je otázka, co s těmi pochybnostmi udělá. Mnoho mladých lidí se s těmi pochybnostmi nějak vyrovná, buď to odvrhne tu víru nebo tu nevíru těch svých rodičů, rozhodne se pro něco jiného, a nebo si vybere nějaký jiný způsob náboženského života, z ateistické rodiny se stane křesťanem z buddhistické rodiny se stane ateistou a tak dále a tak dále Každopádně, ale po určitém otřesu anebo jakémsi třeba upevnění té, toho obrazu světa nastane období, kdy ten člověk je dospělý. A dospělost můžeme zase charakterizovat mnoha a mnoha způsoby, ale jedna z dobrých charakteristik je také ta, že dospělý člověk, na rozdíl od toho dítěte, unese. Určitou nejistotu. Ten ateista unese nejistotu, že by ten Bůh mohl být. Ten křesťan unese nejistotu, že by možná ten Bůh také mohl nebýt, že by to mohlo být třeba všecko trošku jinak. Ten muslim unese nejistotu, že možná ten, ta islámská zvěst není ta jediná a, a vyčerpávající pro všechny situace a pro všechny lidi. Prostě k dospělosti patří určitá síla unést i kognitivní nejistotu, nejistotu v poznání tohoto světa. Protože musíme si přiznat, že v těch otázkách, které přesahují tento náš svět, hmotný svět, že v těch otázkách nemůžeme mít vždycky jistotu. Nevíme, jak to bude po smrti, nevíme, zda je nějaké nebe, ráj, zda je nějaká nirvána, nevíme, zda je nějaká reinkarnace, nějaká očistec nebo cokoliv takového. To, to prostě nevíme a nemůžeme vědět a s tou nejistotou se nějak naučíme žít. A dokonce, ta nejistota může být velice inspirativní. Ta nejistota může být jakýmsi motorem našeho vnitřního života. Může nás motivovat k tomu, abychom hledali ještě jiné odpovědi, abychom šli hlouběji do své vlastní tradice a více z ní čerpali. Může být velmi, velmi motivující pro náš osobní, duchovní, náboženský život. A já musím říct, že bych řekl, že podle mého je právě ta nejistota jedna z nejkrásnějších věcí na světě, protože mě neustále motivuje k tomu, abych šel dál, měnil se, rostl, vyspíval a tak dále a tak dále. Ale také uznávám, že tato nejistota je těžká. Že jsou chvíle, kdy té nejistoty je možná až trošku moc. Kdybych se rád o něco úplně jistého a nespochybnitelného opřel. Kdybych měl rád podporu podobně jistých lidí, kteří by mě podepřeli a řekli, tak toto je, toto je černá a toto je bílá, toto je přítel a toto je nepřítel. Když budeš dělat tohle a tohle, tak určitě dostaneš tohle a tohle a dosáhneš tohle a tohle jsou chvíle, kdy ta nejistota, kdy tu nejistotu je těžké unést, kdy je potřeba více síly s tu, tou nejistotou se, se vyrovnat. A ne, nebývá to jenom ta chvíle, kdy člověk dospívá a kdy si vlastně, kdy se mu bortí ten bezrozporný svět dětství a kdy se stává dospělým, ale ale bývá to i třeba chvíle, kdy je potřeba v životě otočit nový list, kdy člověk zažil nějaké zklamání, rozpadl se mu ten dosavadní svět, něco nefunguje, přišla nemoc, přišly vztahové problémy. A nebo prostě jenom mám mnoho práce, mnoho starostí, kolem mě umírá mnoho lidí, nebo jsou nemocní, nebo se z nich stávají bezdomovci a tak dále a tak dále. Najednou se může stát, že pocítím, že té nejistoty je na mě nějak moc. A ocitnu se v pokušení, mohuli použít toto náboženské slovo, kterému ale všichni rozumíme, ocitnu se v pokušení na tu nejistotu rezignovat a přijmout nějaký jistý, jednoznačný, černobílý pohled na svět. Je to, je to jakési lákavé pokušení. Ano, mít chvíli klidu od toho života v té nejistotě. A teď přicházejí lidé, kteří mě tento jasný, bezrozporný, černobílý svět nabízejí. Kteří mě nabízejí podporu dalších lidí, kteří mě podrží a kteří mě budou mít rádi a se kterými nebudu cítit nějaké, nějaké odlišnosti nebo nějaké rozpory. A tito lidé mohou přicházet z různé strany. Mohou to být ti, kteří je všecko jasné, protože mají nějakou báječnou konspirační teorii. Nebo to mohou být lidé, kteří přicházejí i třeba z nějakého tradičního náboženství, z křesťanství, z buddhismu, z islámu. Ale podobně jako na mě, i na ně ta nejistota byla moc a oni si v tom křesťanství, buddhismu nebo v čemkoliv jiném našli nějakou, říkáme, fundamentalistickou cestu, nějakou fundamentalistickou parketu, která jim teď vyhovuje. A nebo to jsou lidé právě z toho, s čím jsem začínal, z těch takzvaných nových náboženských hnutí nebo z těch takzvaných sekt, kteří vlastně tu černobílost mají přímo zašifrovánu v sobě, protože to nové hnutí je natolik nové, že vlastně ta jeho nauka se ještě nemohla moc rozvinout. Ještě je černobílá, ještě těmto lidem je všec jasné, co mají dělat a, a kdo je dobrý a kdo je špatný. A tito lidé mě mohou oslovit podobně jako konspirátoři nebo jako fundamentalisté, tak tito v úvozovkách sektáři mohou oslovit mě, na kterého je teď moc ta nejistota a který nějak nevědomně, nereflektovaně touží po určité jistotě. A tady jsme u jádra věci, že totiž to pokušení toho černobílého světa se týká nás všech, že to, že to ne, ne, nejsou nějací zvláštní lidé, kteří by byli hloupí. Ne, naopak, jsou často velmi inteligentní, nebo kteří by byli nevzdělaní. Ne, naopak, to vzdělání jim dává spoustu těch nejistot, které třeba nejsou schopni v tu danou chvíli unést. Jsou to lidé citliví, kteří třeba citliví, Reagují právě na tu, na, na tu rozpornost a na tu, na, na, na tu nejistotu. Jsou to, jsou to lidé, tak jako my, kteří třeba léta dokázali s tou nejistotou žít, ale teď je to na ně nějak moc. A v tuto chvíli jsou v pokušení přijmout ten bezrozporný obraz světa a v tuto chvíli se oni, vy, já, kdokoliv, Můžeme stát těmi, kdo podléhnou tomu pokušení toho, toho světa, který se neotřásá, kde ta jistota vyplňuje veškerý, veškerý horizont, kde vlastně už pro jakoukoliv inspirativní nejistotu není místo.